A ty nedělej, more. Můžem? Tři. Už fajnová. Jo, to je dobré. Ne, na ní. Přesante, když jdou sama, děj sama. Můžem? Tak jdeme po té tady všichni. Ty pičo. Hej, sorry. Saske! Ty to. Hank. Negativ. Myslím, jde na tebe! Ty. Myslím na Jana! Janku! Co s ním máš, čaje? No však děcka. Ale sranda dneska. Jdi do teba. Je! Jsi tak světlo. Pojď, Kiki. Dominik. A co chceš dělat? Ty jsi na mobil. Janko! Ne, znova, Adolf, pojď. Skakat, dělejte. Jdeme. Kam? Jdeme skakat. Tři. A Jáska. Jedna teď. Och, Janku, pekel. Ty. Jankovi jsem kuřila. Ty už to přeháníš, ale. Já už to jebu. Jdeme tančit, ne? Už nečili papa. Čili papa. Moje ruky. To mi zajímají raku. Denis Varga se moc stydí. To jo, vole. Pojďte se na Facebook, Denis Varga. Už to znají, běž Denis. Drž hubu. Pojď si je. Denis. A tak. A už nejde. Jdeme na naležiště? Bude to zavřené. No, mobil se mi vybíl. Bude to zavřené. Si děláš prdel. Jdeme tam na tomto hřiště.